Dobrý den, vítejte u událostí uplynulého týdne. Na budějovický Modrý most se v pondělí vrátila auta. Pro řidiče se tak po roce otevřela důležitá spojnice mezi Poliklinikou Jih a Havlíčkovou kolonií. Stížnosti některých lidí na hluk tím ale zřejmě neskončily. Modrý most je zatím v ročním zkušebním provozu. V pondělí ráno se Modrý most znovu otevřel pro auta. Paní Johanusová, která bydlí přímo u něj, ale nadšená nebyla. Z okna si stěžovala na hluk. Miliony aut denně, tak co? Naopak většina budějovických řidičů si změnu pochvalovala. Otevřený most přes Malší jim výrazně zkrátil cestu a ušetřil čas. To schvaluju, protože jsem ho hned využívala, když ho otevřeli. Jsem rád, že tudy můžu už jezdit pěknou zkratkou a nemusím to objíždět. První den se ale neobešel bez hádek. Pustili se do sebe odpůrci a příznivci provozu na mostu. Důvod? Protihluková okna, která mělo odpůrcům údajně zaplatit město. Co kecáte, jsme si to platili. No dobře, my jsme si taky museli platit v Havlíně. No my jsme si to museli objednat a zaplatit. Dobře, co povídáte za nesmysly? Právě pan Bílý žije v domě u mostu už 14 let. Také on podepsal petici proti provozu. Vždycky to byla klidová zóna a je, tady je vlastně rej dětí, tak prostě nemůže se tady jezdit 60-80, jako se tu jezdí. Teď je jasné, že řidiči na mostu musí počítat hned s několika omezeními. Bude tam omezená rychlost na 30 km za hodinu, omezená tonáž na 2,5 tuny. Navíc bude Modrý most kvůli hluku zavřený v noci od 22. do 6. hodiny. Značka zákaz vjezdu proto nezmizela. Lidé jsou ale i za denní provoz rádi. Já si myslím, že je to dobře, protože to aspoň trošku ulehčí tu dopravu. Modrý most je ale zatím jen v ročním zkušebním provozu. Důležité budou hodnoty hluku, které město a hygienici naměří. Já doufám, že projdeme, protože ve své podstatě ty limity jsou hodně přísné. Měly by se pohybovat okolo 50 decibelů. Modrý most byl kvůli hluku zavřený skoro rok. Teď tu platí nejvýše 30-kilometrová rychlost. Pan Bílý tady chce ale častější kontroly. Jestli je dokázala městská policie tady sankcovat řidiče, když jsem jeli do zákazu, proč tady není schopná měřit rychlost a sankcovat za nedodržení rychlosti. Až zkušební provoz na Modrém mostu ukáže, jestli se otevře natrvalo. Jiří Tlačil a Martin Štěpánek, televize Gimi. Víc škody než užitku přidělávají záchranným stanicím zvířat lidé, kteří jim v dobrém úmyslu přinášejí z lesa na první pohled opuštěná mláďata. Některá zvířata je totiž nechávají v lese volně a chodí je pouze krmit. To ví ale jen málo kdo. Také už se vám někdy stalo, že jste při procházce lesem našli opuštěné mládě a protože jste si s ním nevěděli rady, nechali jste ho tam na pospas? Pokud ano, tak si možná právě vy nemusíte nic vyčítat. Příběhy zvířat, které lidi v dobrém úmyslu odnesou na záchrannou stanici, totiž většinou končí smutně. Příkladem může být tento 3 dny starý srneček. Lidé ho našli u lesní cesty. Nejprve si ho odnesli domů, potom ale dali na radu sousedů a svěřili ho do péče záchranářům. Jsme měli případ, že z 10 srnčat nám zůstalo jedno. Opravdu nedá. Dáme tomu to, co ta máma v té přírodě, ať se snažíme, jak se snažíme. Tohle srnčátko je strašně slabý, snažíme se to mlíko nahradit tím mateřským, ale uvidíme, co bude dál, jestli přežije. Tím to ale nekončí. Další problém nastává ve chvíli, kdy je čas na návrat do volné přírody, kde si pak mládě zvyklé na lidi těžko hledá své místo. To zvíře ztrácí tu plachost a jde za lidma. Když ho pustíme do přírody, tak houbaři třeba nám volají, že k ním běžel srnec, že se jich nebál. A zase díky nám lidem to zvíře přijde o život, protože ho někdo třeba zabije, že má strach, že má steklinu. Velkou výjimkou je tohle mládě, kulíšek, nejmenší sova žijící v Evropě. Řidiči ho našli u silnice na Šumavě. Byl na první pohled vážně zraněný a proto ho okamžitě odvezli do záchranné stanice pro handicapovaná zvířata. A tím sově možná zachránili život. Kulíšek dostal od motorového vozidla. Má poraněnou hlavu, má těžký otřes mozku současně s otokem. My se velice snažíme, ošetřujeme ho, konzultace s veterinářem probíhají téměř denně. Snad nakonec všechno dobře dopadne a sova se zase bude moci vrátit tam, kam patří, do šumavských lesů. Jiří Tlačil, Jana Urbanová a Petra Říhová, televize Gimi. 8 dětí z rumunského dětského domova Casa Nostra v Zagužení přijelo ve středu na 6-denní ozdravný pobyt do Českých Budějovic. Českobudějovická diecézní charita jim připravila pestrý program plný poznávacích výletů.
Život v Rumunsku, v jednom z nejchudších států Evropské unie, je velmi těžký. Na obrovských smetištích na okrajích rumunských měst žijí stovky lidí v těch nejnůznějších poměrech, které si možná my neumíme ani představit. Důkazem svízelných životních podmínek jsou osudy dětí v dětském domově Zaguženi. Bohužel jsou to děti, které musely být odloženy do toho dětského domova, protože rodina neměla na to je uživit. Takže i ten seznam těch dětí, které jsou tady, tak jsou to převážně siroci, kteří nemají vůbec nikoho, anebo který jsou vychovávaný s jedním z rodičů, který na ně nemá finanční prostředky, aby je mohl uživit. 18-letá Diana žije v dětském domově od svých 13 let. Pochází ze slabé sociální rodiny. V dětství vyrůstala jen s matkou, ta ale své děti nedokázala uživit. Těším se na krásný program v České republice a vážím si toho. Je to pro mne jediná šance, jak se podívat i mimo svou rodnou zemi. Jedeme parníkem na Hlubokou, půjdeme navštívit zámek, zámeckou zahradu, potom si dáme nějaký dobrý oběd a ještě zoologickou máme na program a zase parníkem zpátky. Výlet na Hlubokou, ale také výšlap na Kleť, Zříceninu, Hradu Dívčí Kámen, do Třeboně, Strakonic a do Veselí nad Lužnicí, to vše si za týden budou děti jako vzpomínku odvážet zpět k sobě domů do dětského domova Zaguženi. Filip Klár a Vendula Kostohryzová, televize GYMI. Už po sedmé přilákala minulou sobotu návštěvníky k temelínskému zámečku akce s bicyklem za jádrem. Na 35 kilometrů dlouhou trasu z Budějovic k temelínské Jaderce vyrazilo kvůli dešti jen 10 cyklistů. Víkendové počasí nekompromisně plnilo neblahou předpověď meteorologů do poslední kapky. A tak se na startu cyklistické akce u Českobudějovického dlouhého mostu sešlo jen 10 odvážlivců. Měli jedno společné, úsměv na tváři a odhodlání užít si hezký den. Tak zas takový nečas není. No, tohle se dá snést ještě. Nálada je dobrá pořád. Já jsem měla dneska 70, ne to lidskou, ale to jsem vzdala. Takže jsem si řekla, že pojedu, až bude méně pršet. Máte něco na zahřátí sebou? Ne, to si dám po cestě. Právě, že to je ideální, protože nebude tolik bruslařů a líp se pojede. Já si myslím teda, že pár kapek osvěží akorát, jo? Že se docela divím, že tady není víc lidí. A teď už jsme v místě samého dění u informačního centra jaderné elektrárny. Skupina The Fribbles, balónková show, chůdaři, clown, vystoupení mažoretek nebo taneční skupiny Move 21. Kdo přišel, rozhodně se nenudil a nejvíce zábavy si užili děti. Kromě zážitků si domů odnesli i zajímavé ceny. Mají připravených 10 stanovišť, 10 zajímavých soutěžích od výtvarný po tělovýchovný a když obejdou minimálně 6 stanovišť, tak se dostanou do našeho slosovacího bubnu a ten nejúspěšnější si odsaď odjede na kole. Už mám i 9 razítek. A co se ti tady líbilo nejvíc? Jaký úkol tě bavil nejvíc? Asi házení kroužků. Nejvíc se mi líbilo zatím to, jak jsem hledala ty mušle, to bylo docela dobrý. Líbí se mi to tady. My jsme prošli všechny staniště a bylo to dobrý. A samozřejmě nesmíme zapomenout na naše odvážné cyklisty. I přes nepřízeň počasí nikdo nevzdal a všichni dorazili s dobrou náladou do cíle. Cesta byla úžasná, první zastávka byla na Hluboké, tam jsme se všichni zkamarádili, potykali jsme si. Perfektní cesta, bylo to naprosto úžasný, krásná krajina, příroda, špička. Myslím si, že i to počasí nám vyšlo, že to bylo tak, jak jsme na začátku říkali, že opravdu nebylo moc horko, takže paráda. Filip Klár a Vendula Kostohryzová, televize GYMI. Základem naší práce je prevence a běžná léčba malých zvířat. Naše přístrojové vybavení a zkušenosti nám umožňují poskytovat i specializované služby. Svěřte své domácí miláčky do rukou specializovaných odborníků. Veterinární klinika Vltava u Hvízdala, nově i v Suchém Vrbném. Toyota Dolák, jediný autorizovaný prodej a servis vozu Toyota v Jihočeském kraji. Navštivte nás v Písku, Táboře a Českých Budějovicích u Globusu. www.toyotadolak.cz. Potřebujete taxi? Volejte největší taxi službu v Jihočeském regionu. Volejte Taxi Budějovice.
Už rok jezdí v Budějovicích autobusy a trolejbusy MHD podle změněných tras a jízdních řádů. Cestující uvítali hlavně rychlejší spojení s centrem města na páteřních linkách. Podle vedení dopravního podniku se změny osvědčily. Když se před rokem měnily v Budějovicích trasy linek a jízdní řády, cestující z toho měli velké obavy. Teď se ukazuje, že byly zbytečné. Vlasta Tomková si změny pochvaluje. Tak já jezdím z Rožnova, tedy od nemocnice. Tam jede pětka, desítka, dvojka, takže tam je to opravdu patnáctka. Dostanu se všude. Budějovický dopravní podnik zkrátil intervaly na páteřních linkách na 10 minut. To určitě, jako když potřebuju zase do města, tak to se dostanu rychle. Samozřejmě ze začátku byly četnější připomínky z řad cestujících, nicméně myslíme si, že po roce můžeme hodnotit zavedení těchto změn pozitivně. Málo kdo přitom ví, že se trasy linek a grafikony jízdních řádů připravovaly v této kanceláři dopravního podniku hned několik měsíců. To oddělení čítá dohromady 3 pracovníky, z nichž 2 jsou konstruktéři přímo jízdních řádů. Budějovická MHD změnu po 10 letech provozu potřebovala. Nároky cestujících se samozřejmě zvýšily. Tak je to velmi obtížné, protože těch požadavků, které do toho vstupují, je velmi mnoho, ať už od jednotlivých občanů, obcí, městských částí nebo dalších institucí. Konstruktéři ale nepracují jen na složitých jízdních řádech. Mají na starosti i přípravu podkladů, databází pro zařízení palubní informatiky. Odborníci musí řidičům zajistit důležitá data pro jízdu městem. V každém voze jsou proto informační panely, které řídí palubní počítač. Automaticky vlastně po příjezdu do zastávky dává palubní počítač k dispozici řidiči potřebné informace. Například o trase každé linky, cíli cesty, ale také o předstihu nebo zpoždění, které vozy v dopravní špičce nabírají. Když srovnáte úroveň dnešní dopravy třeba s tou, která byla před 20 lety, tak to je obrovský rozdíl. Konstruktéři sestavují také jízdní řády pro výlepy na zastávkách. Často tam ale informace pro cestující dlouho nevydrží. Vandalové nám strhávají jízdní řády a nejrůznější upozornění. Před budějovickým půlmaratonem jich zmizelo 15 za jediný den. Celkem zajišťují autobusy a trolejbusy dopravního podniku provoz na 22 linkách nejen na území Budějovic. Aleš Toman a Martin Štěpánek, televize GYMI. Českobudějovické základní školy dlouhodobě usilují o posílení výuky jazyků a docela se jim to daří. Základní škola Matice školské teď navíc přichází se zcela novým projektem. Ten má za úkol propojit výuku cizího jazyka ještě s dalším předmětem. S pravidelnými lekcemi angličtiny nebo němčiny dnes děti celkem běžně začínají ještě před nástupem do školy. Rodiče zkrátka považují jazykovou vybavenost dítěte za nezbytnou. Na základních školách je jazyk povinný už od 3. ročníku a vždy byl samostatným předmětem. Teď se žáci budou učit v angličtině třeba počítat nebo malovat. My jsme potřebovali rozšířit tu výuku, tak aby jsme opravdu mohli se vlastně pyšnit tím, že jsme jazyková škola. Takže metoda KLIL, kterou vlastně jsme uchopili a kterou začleníme do našeho vzdělávacího programu, je jedna z takových výjimek, kterou se budeme zprezentovat. Zavést tuto celkem ojedinělou formu vzdělávání ale prý nebylo vůbec jednoduché. Na sestavení metodického plánu se proto podíleli i odborníci z Jihočeské univerzity. Nás taky zajímalo, jak to vlastně děti ovlivní, tak jsme spolupracovali s docentem Urbánkem a s paní doktorkou Binterou, s Markem Šulistou na tom, že nám měřili vlastně klima třídy matematiky, klima sboru, tak jako, aby jsme věděli, jak ta nová metoda ovlivňuje vlastně to prostředí, ve kterém ty děti se vzdělávají. Rozšířením angličtiny do další výuky se ze všech 14 základních škol zatím zabývá pouze Matice školská. V budoucnu by se ale tento systém mohl zavést i v dalších základních školách. Rodiče se už teď netají tím, že kvalitu školy posuzují také podle úrovně výuky jazyků a považují je za jednu z priorit. Mám malýho Dominika, tomu teď v srpnu bude 6, to znamená, že nás čeká teprve ta školní docházka a určitě pro něj budu vybírat školu, která je právě na ty jazyky zaměřená, protože v této chvíli, v této době je to určitě to nejlepší, co bych pro něj mohl udělat. Já osobně pevně věřím, že výstupy z tohoto projektu budou moci použít i ostatní českobudějovické základní školy. Aleš Toman a Petra Říhová, televize GYMI. Fronty u automatů na čerstvé kravské mléko jsou minulostí. Zájem lidí opadl a taky jihočeští farmáři museli část automatů stáhnout. V Českých Budějovicích zůstaly z původních 5 mlékomatů jen 2. Před 2 lety byly mléčné bary hitem. Lidé si z každého budějovického automatu koupili 500 litrů syrového mléka denně. Pak ale přišel výrazný pokles. Točíme na jednom automatě tak 100-150 litrů denně. Zájem lidí opadl po oznámení hlavního hygienika o závadnosti mléka. Stačilo málo. Jenom v jednom případě jsme prokázali
prokázali, že mléko neodpovídalo kvalitě, to už asi 2 roky. Doplatili na to všichni farmáři. Mléčné automaty začaly stahovat. V Budějovicích zůstaly už jen 2 stálé. Neplatí se to ještě vůbec? Je to prostě tak na hraně. Fronty u mléčných barů dnes neuvidíte. Prodej syrového mléka ale ve městě neskončil. Ty automaty, které se udržely, tak mají své stálé odběratele. Paní Jodlová z Budějovice čerstvé kravské mléko oblíbila. K automatu chodí každý druhý den. Já vlastně ho kupuju synovi, tomu je 9 let, pije ho vlastně asi ty 3 roky. Většina lidí ale kolem barů se syrovým mlékem jen projde. Ta chuť jako mi úplně nevyhovuje, protože už jsme si asi za ty léta zvykli na to upravené mléko. Zákazníci dávají přednost pohodlnějšímu nákupu mléka. Názory se ale liší. Krabicový radši, proto ho máme na delší dobu. Já si myslím, že je to hrozná škoda, protože krabicový mléko vám nevynahradí jako čerstvé mléko. Paní Smolíková ho za měsíc vypije 15 litrů. Obavy z jeho závadnosti nemá. Převažujete to mléko nebo ne? Přiznám se, že ne. Odborníci ale doporučují syrové mléko převařit. V celých jižních Čechách funguje momentálně 14 automatů. Kvalitu mléka kontrolují veterináři. V letošním roce, co jsme prováděli kontroly v těchto automatech, tak nebyl zaznamenán žádný výrazný problém. Farmáři se přizpůsobili. Po kraji se pohybují s mobilními mlékomaty. Vedle zpracování mléka našli další možnost, jak získat zákazníky. Je způsob prodeje ve formě šetrné pasterizace. Zájem zákazníků mají zvýšit i výhodné čipy na levnější mléko. Aleš Toman a Martin Štěpán. Televize Gimi. Nového obyvatele má hlubocká zoologická zahrada. Stal se jim roční sameček losa evropského. Losí sameček, který dostal jméno Brutus, je vůbec prvním svého druhu v zoo ohrada. Roční zvíře darovala pražská zoologická zahrada z Velkochovu na České Sibiři. Není zvyklý příliš na stáj, takže u nás si bude muset trošku zvykat, protože tam jsou ve velkých prostorech, taky i ten výběh pro něj bude menší, bude ze začátku sám, takže mu bude taky samozřejmě smutno. Přepravit skoro 200 kg vážící zvíře k nám do jižních Čech, ale nebylo vůbec nic jednoduchého. Musíme najednou, jo? No, jasně. Muselo se uspat, trvalo to zhruba 15 minut. Poté se dalo následně na plachtu, z plachty se to doneslo do bedny, naložilo se to do bedny a v klidu se to pomalu začalo teprve nakládat. Chov losa evropského je ale poměrně náročný a některé zoologické zahrady v Česku s ním nemají dobré zkušenosti. V krajním případě může skončit i smrtí zvířete. Ne ve všech zoologických zahradách se daří množit, ne ve všech zoologických zahradách se daří vůbec i držet. Na druhou stranu ta metodika toho chovu už pokročila oproti minulým letům, takže už jako přeci jenom úspěchy jsou, takže doufáme, že i nám se to časem povede. Dospělý losí samec může vážit až 0,5 tuny a jeho domovy vinou je Rusko nebo Polsko. Výjimečně můžeme losa potkat i ve volné přírodě, také u nás v Jihočeském kraji. Několik zvířat žije například na Třeboňsku. Napadení se prý ale bát nemusíme. Ne, v žádném případě. To by musel opravdu ten člověk sám něco tomu losovi chtít udělat, aby se rozčílil. Jinak oni se samozřejmě před člověkem schovají, skryjou. Jiří Tlačil a Jana Urbanová, Televize Gimi. Dobrý den, jsme na hydrometeorologickém ústavu tady v Českých Budějovicích a vedle mě už stojí Martin Modlitba, kterého se zeptám na to, jaké počasí můžeme očekávat v neděli. V neděli očekáváme polojasno až oblačno, bude přes nás přecházet studená fronta, takže se vyskytnou místy přehánky nebo bouřky. Nejvyšší teploty dosáhnou 25 až 28 stupňů Celsia a vítr bude foukat slabý proměnlivý o rychlosti 1 až 4 metry za sekundu. Jihočeská plavební. Poznejte romantickou cestu z hluboké do Purkarce z jiné perspektivy. Naše lodě mají historii a věříme, že i duši. Více na www.vyhlídkovéplavbyvltava.cz. Hledáte nevšední zážitek a příjemnou relaxaci? Chcete si vytáhnout pěkný trofejní úlovek nebo se proletit vrtulníkem? To vše a ještě něco víc najdete jenom u nás. A když se rozhodnete zůstat, máme pro vás připravené krásné ubytování v soukromých apartmánech. Těšíme se na vás, Rybolov Závlahy.
Povodí Vltavy staví v Českých Budějovicích zeď proti 500leté vodě. Na Jiráskově nábřeží a v Plzeňské ulici vyroste bariéra, která ochrání tisíce lidí před velkou vodou. Betonová stěna za 72 milionů korun by měla být dokončena na podzim letošního roku. V létě roku 2002 zasáhla Budějovice povodeň hned dvakrát. Voda zaplavila i Jiráskovo nábřeží a Plzeňskou ulici. Paní Palechová, která bydlí v atriovém domu u řeky, na to dodneška nemůže zapomenout. A to jsme takhle stáli a dívali jsme se, jak ta voda se valí. Je fakt, že pak by tu stavěli ty hráze. Ani to ale nepomohlo. Voda nakonec zaplavila dům až do metrové výšky. To šlo nahoru a dolů, no ale bahna všude, všechno zničení, peřiny, všechno. Před jejím domem teď Povodí Vltavy po 10 letech staví bariéru. Před povodní by zeď měla ochránit 2,5 tisíce obyvatel a zároveň území o rozloze 700 tisíc metrů čtverečních. Průměrně bude asi půl metru nad stávající terén, ale přisypeme ji zeminou, takže bude po celé nebo téměř po celé délce skrytá v tom zeleném pásu. Betonová stěna povede od Budivojovy ulice k novému mostu. Bude dlouhá 2 km a široká 40 cm. Na zeď se ještě může ukotvit mobilní nástavba do výšky 90 cm. Po smontování mobilní nástavby by měla chránit pražské předměstí až na 500letou vodu. Bariéra má základy v hloubce 1,5 metru. Měla by zabránit průsakům podzemní vody a hlavně povrchovému zaplavení území na pravém břehu Vltavy. Jako kdyby to přišla povodeň, splnilo by to tu funkci. Také Hana Křížová z domu na nábřeží by byla klidnější, kdyby už bariéra stála. Budeme doufat, že nebude jít potřeba, ale asi by to bylo dobře. Stavební práce na bariéře pokračují v červnu za každého počasí. Skončit by měly v listopadu 2012. Celkové náklady jsou téměř 72 milionů korun a drtivou většinu z nich, téměř 70 milionů korun, hradí ministerstvo zemědělství z protipovodňové dotace. Stavbu bariéry zajišťuje Povodí Vltavy. České Budějovice rozšířily systém varování před velkou vodou o hlásný profil na Dobrovodském potoce. Jiří Tlačil, Aleš Toman a Martin Štěpánek, televize GYMI. Druhý ročník ankety Vynikající pedagog Jihočeského kraje už zná své vítěze. Mezi desítkou oceněných je i Marie Bednariková ze střední školy a vyšší odborné školy cestovního ruchu v Českých Budějovicích. Slova dojetí, radost, ale i pocit odpovědnosti zažívala při předání ocenění Vynikající pedagog paní učitelka Marie Bednariková. Je to pro mě veliký vyznamenání, mám z toho velikou radost, bylo to úplně až jsem byla dojatá z toho, že jsem to vůbec získala. Bývalá šéfkuchařka ví o vaření takřka vše. Své vědomosti a zkušenosti předává studentům střední a vyšší odborné školy v Českých Budějovicích už 25 let. A nejen to, i po své pracovní době se studenty tráví svůj volný čas. Oni třeba se nechtějí učit, no a tak tady zůstanu s nima třeba i po práci, teď když byly ty zkoušky a to, tak třeba, já nevím, končím ve dvě a třeba do 4 hodin jsme se učili. Oni třeba nechtěli, ale potom jako naspátek věděli, že ty písemky třeba docela dobře napsali, když se jim věnujete. Vysvědčení se samými jedničkami si paní Mistrová zaslouží i podle hodnocení svých kolegů. Do ankety Vynikající pedagogy přihlásila právě ředitelka školy Zdenka Erhartová. Opravdu musím říct, že nad rámec svých vlastních povinností se dětem věnuje, připravuje jejich práci, dokonce s nimi jezdí i do Prahy na nějaké gastronomické dny, aby viděli něco jiného, než je tady v Českých Budějovicích. Známý minimálně 20 let, takže vím, že celou tu dobu pracovala jako mistrová odborného výcviku na různých střediscích a umí skvěle péct a prostě je výborná, neskazí žádnou legraci, scházíme se u zkoušek, fajn člověk. I budoucí kuchaři a servírky se svou paní mistrovou nemohou vynachválit. Třeba když máme nějaký problém, že ji ho můžeme říct a že fakt se snaží, aby za ní ty lidi rádi chodili a má dobrý přístup k těm dětem, že jsem rádi chodí na tu praxi. Všechno naučí, všechno, když se něco zeptá, tak ona odpoví, všechno poradí, všechno udělá dobře. A je prostě naše zlatíčko, no, tak všichni mají rádi. Už v pátek čeká studenty, kteří tráví s paní mistrovou v kuchyni nejvíce času, nejtěžší prověrka. U závěrečných praktických zkoušek před odbornou komisí budou muset ukázat všechno, co se za 3 roky výuky ve škole a v kuchyni naučili. Zkouška na nečisto dopadla skvěle. Jídlo chutná opravdu fantasticky. Myslím si, že studentky pod vedením paní Marie Bednárikové se nemají čeho obávat. Aleš Toman a Vendula Kostohryzová, televize GYMI. Blíží se období, kdy si Jihočeši začnou ve velkém vybírat letní dovolené. Řada z nich už má termín v práci nahlášený dlouho dopředu. Někteří ale ještě neví, jestli vůbec budou chtít přes prázdniny dovolenou čerpat. Jaké mají v tomto ohledu ze zákona povinnosti zaměstnanci i zaměstnavatelé, se dozvíte v následující reportáži.
Má zaměstnavatel právo nám dovolenou nařídit a jak dlouho dopředu musíme vyplnit žádost o čerpání volna? Dostaneme peníze za dovolenou, kterou jsme nevyčerpali? To jsou otázky, na které snad každý zaměstnavatel minimálně jednou v roce hledá odpověď. Každý zaměstnavatel je povinen svému zaměstnanci, který je v pracovním poměru, poskytnout za kalendářní rok nejméně 4 týdny dovolené v případě, že tedy ten pracovní poměr trval po celý kalendářní rok, pokud ne, tak jeho poměrnou část té výměry 4týdenní. Další týdny volna navíc jsou už benefitem. My, protože jsme menší firma, tak nabízíme našim zaměstnancům ještě 1 týden jako takový bonus navíc. Většina zaměstnavatelů nemá s plánováním dovolených zásadní problém. Komplikovanější situace pochopitelně nastává ve firmách s větším počtem zaměstnanců. Ti pak musí o dovolenou zejména v letních měsících žádat dlouho dopředu. Jiřina Krásová pracuje v malé rodinné firmě. Na dovolenou do Chorvatska odjíždí už zítra. Měla ji přitom naplánovanou jen pár dní dopředu. Dovolenou mám naplánovanou a když potřebuji třeba 1 nebo 2 dny, tak je to úplně bez problémů. Naši zaměstnanci mají ze zákona nárok na 4týdenní dovolenou a v rámci jednoho roku s tím, že to čerpání je hodně individuální podle potřeb jednotlivých zaměstnanců. Na poměrnou část dovolené má zaměstnanec nárok po 60 odpracovaných dnech. Pokud chce čerpat dovolenou ještě dříve, musí se domluvit se zaměstnavatelem. Co ale s dovolenou, kterou nestihneme vyčerpat, s penězi na ruku od letošního roku už počítat nemůžeme. Nová právní úprava zákoníku práce možnost proplacení nevyčerpané dovolené zrušila. Peníze za ní dostanete jen v případě, že ukončíte pracovní poměr. Pokud vaše práce trvá, musíte si ji vybrat chtě nechtě, nebo si ji převést do dalšího roku. Filip Klár a Petra Říhová, televize GYMI. Petr Kotwald, Marek Ztracený, Vlasta Horvát, Kamélie, Martin France, Bohuš Matuš a další zvučná jména naší populární hudby se sjeli do Mardinského mlýna u Trhových svinů na Českobudějovicku. A důvod návštěvy byl jednoznačný. Konal se tu benefiční koncert Kdo má rád. Výtěžek akce byl věnován novorozeneckému oddělení Prachatické nemocnice. Druhý ročník benefičního koncertu Kdo má rád i letos přinesl mnoho dobrého. Umělci se zřekli svých honorářů a díky dobré vůli všech zúčastněných si Prachatická nemocnice letos odnesla 55 tisíc korun. Peníze pomohou v nemocnici těm nejmenším. Ty dětské choroby vždycky, když to člověk vidí, tak ho to trápí asi nejvíc. To, že nějakým způsobem se pere z nemocí nebo z bolesti dospělý člověk nebo starší, tak to jakoby k tomu životu patří, ale když je to malé dítě, tak je to smutný pohled, takže proto jsme vybrali právě to dětské oddělení. A teď už se díváte do tváře Martina France, bez něhož by se benefiční koncert neuskutečnil. Pomohla mu více než 10 zpěváků, kteří zahráli a zaspívali své největší hity z dob minulých a nechyběly ani žhavé novinky. Nás zajímalo, zda jsou pro ně benefiční koncerty v dnešní době samozřejmostí či nikoli. Po těch letech se docela vybírám, protože ne všechny ty charitativní akce jsou jako na úrovni, nebo že mají ten smysl, nebo že se na nich něco vydělá, nebo že se to ty lidi dozví. Když je charita smysluplná, tak pak mě to baví a nemám s tím žádný problém. Víte, kam půjdou peníze z dnešního koncertu? No tak zavnímal jsem to, že na Prachatickou nemocnici, ano. Koncert se konal v romantickém prostředí Martinského mlýna u Trhových svinů. Ani občasné dešťové kapky na romantice neubrali. Zastřešené pódium i stan pro návštěvníky nakonec poskytly ochranu choulostivým nástrojům a pohodlí samotným umělcům i návštěvníkům. Já to tady zbožňuju. Před 2 lety jsem se tady do toho místa absolutně zamilovala, protože tady je pohádka. Tady já opravdu věřím tomu, že v tom rybníku je vodník, že ty kameny v těch lesích jsou kouzelný. Tady je tak zvláštní atmosféra, že člověk musí podlehnout. K jihu Čech mám hezký vztah, protože já jsem jeho západní Čechy, jsem se narodil, že železná ruda Špičák, takže Šumava. Tam vlastně žiju do teďka a já jsem jezdím rád do těch koutů. Je to tady opravdu nádherný prostředí, je skvělý, super. Já jsem sem vzal svoji rodinu i, protože jsem věděl, že to takhle bude. Užíváme si to. Jediný, co nás trošku jakoby štve, je, že to počasí. No. Filip Klár a Vendula Kostohryzová, televize GYMI. To je pro dnešek vše, těším se na viděnou. Kvalitní výuka cizích jazyků s ohledem na konkrétní požadavky studentů. Nové prostory vybavené moderní technikou pro co nejefektivnější formu výuky. To je jazyková škola Gaudio CB na Pražské třídě v Českých Budějovicích. www.gaudio.cz No
Táško, kde ty byla? Můj milý, já bylinky sbírala. Tak bylinky říkáš? A nač? Ochutnej, černá je na radost a až dojde, bude pláč. Zavaj. O, Natášo, teперь хорошо. Black vodka Alexander Puškin. Хороша я потому что чёрная. Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Zprávy z Jihočeské metropole, zprávy, které se týkají právě vás. To jsou minuty metropole televize GYMI. Každý den přinášíme aktuální zpravodajství z Českých Budějovic a jižních Čech. Jsme televize vašeho města. Je to vaše město, vaše minuty metropole.